Motýl rozhlasové hry. Dne 13. března roku 1886. hlásí hlídka na denkerském majáku, že k přístavu se blíží lehká briga. Vrací se z dlouhé obchodní cesty po severním pobřeží Norska. Je naložená dechtem, železem a dřevem. Briga se jmenuje Laženardí. Pospěš si, Marie, vane severní vítr. A když má moje ženardý vítr v řádech a na velitelském můstku muže, jako je můj syn a tvůj budoucí manžel, bude tu co nevidět. Už si to řekl všem přátelům, strýčku. Ale to víš, že řekl. Buď klidná, co pak neslyšíš? To je moje svatební píseň, strýčku. S farářem už jsem všecko vyjednal, Marie. Jakmile Laženardý zakotví a vy se s Luisem políbíte, půjdete rovnou do kostela. Jsem tak šťastná. Tak dlouho jsem se načekala. Ale musíš si pospíšit, Marie. Všichni chtějí vidět nevěstu. Půjč mi daleko hled, strýčku. Na, tu máš. No tak co? Už vidíš Luise? Ne, ještě ne. Má určitě jinou práci, než aby mi teď mával na přivítání. Proč můj syn nevytáhne vlajku? Proč je vlajkový stožár prázdný? Námořníci už jsou na palubě. Tamhle je André Vasling a Penelen. A ten muž pravo od velitelského můstku, to je Opik? Ano, to je on. Ale kde je Louis? Teď snad už konečně vytáhnou vlajku na uvítanou. Strýčku, vlajka, která stoupá na stožár, je černá. Černá? To znamená, že na palubě je smutek. Musíme, Klody, zjistit, co se vlastně stalo. Přirazit k molu. Vyhodit kotvu. André Vaslingu! Můj syn! No kde je můj syn? Co je? Proč mlčíte? Drahý pane Kornbite, váš syn, kapitán této lodi, zahynul. Ne, to nemůže být pravda. Chci vědět, jak se to stalo. Zpráva je zapsána v lodním deníku. Můžete si ji přečíst, pane Kornbite. Prosím. Dne 26. února poblíž Melstrému se dostala naše loď do prudké bouře za severního větru. Tam také zachytila volání o pomoc, o kterou ji požádala Geleta Frurn, zbavená hlavního stěžně a plachet, potápěla se. Když kapitán Louis Kornbit viděl, že loď je neodvratně ztracena, rozhodl se pomoci alespoň posádce. Přes odpor některých mužů na palubě dal spustit na moře šalupu a sestoupil do ní s námořníky Cartroazem a Nugetem. Sledovali jsme ji až do chvíle, kdy zmizeli v noci. Musíte být silný, pane Kornbite. Dobrá, dočtu to tedy sám. Přišla noc. Moře bylo stále bouřlivější. Laženardy byla stržena vírem, který vzniká v těchto vodách. Hrozilo jí, že bude pohlcena Melstrémem. Musela prchat po větru. Marně jsme pak několik dnů křižovali těmito pochmurnými místy, ale šalupa, Geleta, kapitán Louis a oba námořníci se již neobjevili. Svolal jsem tedy posádku, ujal se velení brigy a zamířil k Dunkerque. Měl jste do šalupy vstoupit s mým synem, Vaslinku. Jste přece nejschopnější námořník na Laženardí.
Třeba by se vám podařilo se šalupou se vrátit. Bůh je mým svědkem, že jsem to Luisovi nabízel, pane. A mimo Boha jsou zde i další svědci. Řekni sám, Opiku, jak to bylo. Všichni jsme to slyšeli. Pan Vasling se chtěl nalodit do šalupy s vaším synem, ale ten mu dal rozkaz, kdybych se nevrátil, velení na La Genardie může převzít pouze pan Vasling. Odpusťte, André. Ale jste si opravdu jist, že můj syn zahynul? Vy přece víte, co je Melstrem, pane. Ten strašný vír přitáhne do svého středu každou loď a tu pak rozdrtí. Přísahám, že jsem vykonal všechno, abych vašeho syna našel. Nemám nejmenší důvod o vašich slovech pochybovat, André. Ani o tom, co říká námořník Opik. Chtěl byste zůstat na lodi jako první důstojník? Musel bych vědět, kdo bude nový kapitán. Já. Vydám se Luise hledat. Pane Kornbite! Louis je mrtev. Melstrém nikdy nikoho nevydal. Třeba je můj syn první, komu se podařilo vír překonat. Znám ty končiny příliš dobře, pane Kornbite. Nemáme naději. Prohledám všechny norské přístavy, do kterých mohl být Louis zahnán. Jedně tehdy, až budu mít nezvratnou jistotu, že zahynul, vrátím se sem zemřít. Vstupte. Doprovodil jsem Marii na molo, pane Kornbite, ale tam omdlela. Drožkou jsem ji pak zavezl domů. Ovšem, ještě předtím, než omdlela, stále opakovala. No co opakovala? Marie si myslí, že Louis není mrtev. Že určitě žije. André, věříte intuici? Budete jitřit jen svůj smutek, pane. Pokud se někdo z vás rozhodne, že podnikne tuto výpravu se mnou, ať zůstane v kajutě. Pane Kornbite, dovolte mi odejít. A vy, Penelene? Nevím, zdali Louis žije, či nikoliv. Mrtvého jsem ho neviděl. Stejně tak Cartoise a Nugeta. Pravděpodobnost, že je ještě někdy spatříme, je nepatrná. Přesto bych se chtěl pokusit. A co vy, Opiku? Cesta bude nebezpečná. Ale poplavím se také, pane Kornbite. Vyplutí je stanoveno na 23. března. Jen 10 dnů trvají nezbytné opravy lodi. Místo zbožím je La Genardie naložena zásobami sušeného masa, Bečkami mouky, brambor, kávy, čaje, citronů a pemikanů. na dolní palubě je v kotcích umístěna smyčka polárních psů. Už jen 12 hodin a La Genardie zdvihne kotvy. Toho večera Marie spěchá za Penelenem na loď. Penelene, chci plout s vámi. Mám na to právo. Obávám se, že to je vyloučené. Nikdy si nebyla v severních krajích. Kdo ví, kam se dostaneme. Jaká utrpení tam budeme muset snášet. Prosím vás, Penelene. Pokusím se přimluvit. Vstupte. Odpusťte, Marie. Zaslechl jsem nechtěně za dveřmi váš rozhovor. Pokud se pan Kornbit rozhodl najít Luise, ať se o to pokusí. Dřív či později pozná, že se pokouší o nemožné. Ale vy byste měla být rozumná. Zůstaňte se mnou v Dunkerque. Ale já věřím, že Louis žije. Vím to, pane Vaslingu. Vidím, že jste rozhodnutá, Marie. Naprosto. V tom případě se záchranné výpravy zúčastním i já. Vždyť tvrdíte, že je nesmyslná. Ano, a navíc ještě velmi nebezpečná. Právě proto chci stát po vašem boku, Marie. Uděláme vše, co mi přikážete. Bude lepší, když Mariinu přítomnost na La Genardie ohlásíme neprodleně kapitánu Kornbitovi. No, tak s tím bych nespěchal, Penelene. Jsem si totiž jist, že kapitán Kornbit by nedovolil Marii odplout. Ale co pak je možné tohle kapitánovi zatajit? Můžeme se o to pokusit. – 23. března, krátce po východu slunce, zdvihá La Genardie kotvy. Vyplouvá na dalekou cestu do končin, z kterých se již nevrátilo tolik námořníků. V zádech máme dobrý vítr. Počítám s plavbou k Fajerským ostrovům, kam mohl vítr trosečníky zahnat. A když zjistíme, že nepřistáli v žádném z tamnějších přístavů, tak je budeme hledat v severním ledovém oceánu.
V každém případě přistaneme v Bude, abychom doplnili zásoby. A potom prohledáme severní pobřeží Norska. Navrhoval bych, kapitáne, prozkoumat nejdřív břehy Islandu. To nechápu, pane Vaslínku. Proč břehy Islandu? V době katastrofy zuřila přece severní vichřice. A z toho můžeme předpokládat, že trosečníci byli vrženi spíše na norské pobřeží. Větry poblíž Melstrému neustále mění směr, pane Penelene. Dle mého názoru mohl ty nešťastníky zachytit mořský proud, který je pak zcela jistě donesl na islandské pobřeží. Mořské proudy, o kterých mluvíte, pane Vaslínku, jsou nejméně o 200 mil dál. Tak je to vyznačeno na všech námořních mapách. Jsem přesvědčen, že kapitán Kornbit zvolil správný směr. Pítvámi, kapitáne Kornbite, vzal bych v úvahu spíše než námořní mapy a názory pana Penelena moji zkušenost s plavbou v severních mořích. Změnil bych kurz směrem na Island. Jestliže něco dalo Louisovi a jeho přátelům naději, že nebudou rozdrceni v propasti Melstrému, pak je to severní vítr. A ten je mohl zahnat jen k norskému pobřeží. Když máte tu jistotu... Tento předpoklad ve mně udržuje víru, že naše výprava se setká s úspěchem. Proč se tady mračíte? Proč? Po celé 2 dny, co jsem na cestě, myslím na Marii. Nechtěl jsem prodlužovat její utrpení zloučení a tak v den odplutí, ještě v noci, jsem odešel na palubu La Genardie a nedal jsem jí ani polibek na rozloučení. Mějte odvahu, strýčku. Marie, ty jsi na palubě. Žena přece může jít hledat muže, když se otec vypraví hledat syna. A jak chceš snášet útrapy, které nás čekají? Jsem tu s vámi. A se svými statečnými přáteli Vaslingem a Penelenem. To oni tě ukryli na palubě? Byli jsme to my, pane Kornbite. Mohu-li mluvit za sebe, nelituji toho, že jsem to udělal. Maličká je, silná a odvážná. Připravil jsem pro Marii kajutu. Teď už se nebude muset skrývat v podpalubí. Dovolte, pane Kornbite, abych ji do kajuty doprovodil. 15 stupňů severně! Ostrovy! Kormidlo 15 stupňů vlevo a stáhněte kosatku. Směr sever. Jedna věc mi nejde na rozum, pane Kornbite. Proč chtěl Vaslík obrátit loď směrem k islandskému pobřeží? Na pátrání, které vedeme, může mít každý z nás jiný názor. Ovšem názor pana Vaslinga je opravdu dost podivný. Žádný zkušený důstojník by takhle neuvažoval. A Vaslink je zkušený důstojník. Co tím chcete říct, Penelene? Vlastně nic. No snad přece něco. Napadlo mne, jestli Vaslink nechce zmást naše pátrání. To je nesmyslné podezření. Jaký by měl Vaslink důvod? Je to nejlepší přítel mého syna. Na všech plavbách z Genardie to dokázal. Louis o něm vždycky říkal, že nepoznal poctivějšího člověka. Promiňte, pane Kornbite. Den plavby dorazila Genardie podle plánu kapitána Kornbita k Faerským ostrovům. Ve zdejších přístavech není o geletě Frourn ani o trosečnících jediné zprávy. 28. den plavby. La Genardie přistává v Bude. Vidím, že je vám chladno, Marie. Dovedete si představit, jak vám bude o 200-300 mil severní? Každý den se otužuji. A každý den snáším chlad o něco lépe. Až přijde polární mráz, budu na něj připravena, pane Vaslingu. Obdivuji vaší vůli. Ale co kdybyste ji napřela jiným směrem? Teď vám nerozumím. Zapomeňte na to, čeho nemůžete nikdy dosáhnout. Louis je mrtev. Nemůžete se s ním setkat. Melstrém do sebe vtáhnul jak šalupu, tak geletu. Na hladině nezbylo po troskách ani stopy. Je to kruté, ale poctivé, co vám říkám. A budu vám to říkat stále. Navrhněte panu Kornbitovi, abychom se vrátili. On vás poslechne. Slíbil jste mi, že uděláte všechno, co vám přikážu, pane Vaslingu. To také splním.
Zkuste uvěřit tomu, že Louis žije. Již 3. den zuří na moři prudká bouře. Lodě nemohou vyplout z přístavu. Z města se vrací kapitán Kornbit. Přináší důležité zprávy. Marie, Penelene, Vaslingu, musím vám něco přečíst. Něco úžasného. Vlastně bude nejlepší, když to přečteš, Marie, sama. Dne 26. dubna na palubě lodi Frurn. Připlula k nám šalupa z lodi La Genardie. Všichni jsme byli strženi proudem k ledovcům. Buď nám nebe milostivo. Jedna rybářská rodina mě dala informaci, že před několika dny byla nalezena láhev se zprávou. Ta láhev byla odevzdaná norské námořní společnosti a tam mě tu zprávu taky předali. Louis žije. Určitě žije. Najít trosečníky v ledovém moři je stejné jako hledat jehlu v kupce sena. Je jaro a ledy začínají tát. Doba jako stvořená pro průzkum Arktického moře. Připravím loď k vyplutí. Zamíříme k východnímu pobřeží Grónska. K 70. stupni severní šířky. Rozkaz, pane Kornbite. Tak co, Penelene? Ještě si myslíte, že chce Vasling znesnadňovat pátrání? Nespustí z Marie oči. Provází na každém kroku. Přestaňte s tím, Penelene. Jednou provždy s tím přestaňte. Důležité je, že máme první stopu. A já jsem si jist, že se objeví druhá, třetí a nakonec Louise najdeme. La Genardie doplní zásoby. Příštího rána se bouře uklidní. Před přídí Brigy se rozevřou olověné vody polárního moře. 38. den plavby severní vítr opět zesílí. Strážní koš kapitánovi! Ledovce na pravoboku! Kormidlo o 3 stupně vpravo. Kormidlo o 3 stupně vpravo, pane! A připravte tyče a odstrkávejte kry od boku lodi. Jako bych usítil náraz na lodní dno. To byla jenom ledová cíšť. Ta nemůže La Genardie ohrozit. To je pevná loď. Ledovec na pravoboku! A přijdu před námi! Hopla! Kormidlo o 12 stupňů vpravo. Kormidlo o 12 stupňů vpravo, pane. Minout ledovec se nám už nepodaří. To není ledovec, ale obrovská ledová hora. Roztrtí nás! Všichni zůstaňte na svých místech! Slyšel jste rozkaz opiku? Držte se! Let na ledovci se příští. Ledová hora se na nás kráčí! Marie, pozor! Drž se, Lana! Já nemohu. Proud mi je trhá z rukou. Vydržte, Marie! Ještě chvilku a budu u vás! Chyťte se mého opasku. Tak a teď ruky! Nebojte se, pevně vás držím. Teď už se vám nemůže nic stát. Děkuji vám, pane Vaslinku. Zachránil jste mi život. A přitom jste riskoval svůj. Slíbil jsem vám, že vás budu chránit. Sliby jsem zvyklý plnit, to je všechno. Děkuji vám. No ještě několik metrů a byli bychom rozdrceni. Ledová hora před nimi najednou zmizela. V tomto ročním období je to zcela běžný jev. Základy ledovce se začnou rozpouštět a tříštit při srážkách s druhými ledovci. Pak se těžiště plující hmoty posune a ledové hory se kácejí. Bylo to jako zázrak. Zázrak je tu jenom jediný. A to Marie. Je to nejodvážnější žena, kterou jsem v životě spatřil. A vy jste statečný muž, pane Vaslinku. Takových ledovců budeme na naší cestě k severu potkávat čím dál tím víc. Pak narazíme na ledové pláně. V našem pátrání nám pomohou pouze psy a saně. Krajina, kam směřujeme, je opuštěná Bohem i lidmi. Těm, kteří milují, pomáhá Bůh i v takové krajině, kde budeme pátrat. Kdyby váš Louis nebyl mezi živými a já si měl vybrat z 1000 žen, vyberu si docela určitě vás. Pomozte mi! Ukažte. Zdá se, že je to jenom vymknutá ruka. Za okamžik bude v pořádku. Sáhla na mne smrt, pane Vaslingu. Něco tak hrozného jsem ještě neviděl. Budete si muset zvykat, opiku. Teď musíte vydržet. V ruce to trochu křupne. A už je to dobré. Nic nebude dobré. Všichni při tomhle dobrodružství zahyneme. Jsem přesvědčen, že mě přinese štěstí. Moc ho potřebuji. Jak můžete mluvit na 72. stupni severní šířky o štěstí? Třeba to brzy pochopíte.
Stojíme. Uvízli jsme v ledu. Nezbývá, než zapřáhnout psy do saní, vzít nejnutnější zásoby z lodi a vydat se na pochod. Vy, Opiku, zkontrolujte stav zásob, které zůstanou na La Genardie. Jsou uschovány zvlášť, na přední palubě. Jděte. Saně se psy jsou připraveny, pane Kornbite. Nevím, jestli je to odpověď. Chudák slečna Marie, co když opravdu zmizne? Měl bych určitý návrh. Zůstanu na lodi a budu ji hlídat. Vařit, topit, postarám se o ně. A vy zatím můžete v klidu pátrat. To je skutečně výborný nápad, Opiku. Má jen jednu vadu. Bojím se totiž, že by se Marie musela starat o vás. Raději mi řekněte, zdali jste zkontroloval zásoby na přední palubě. Zkontrolovat. Zodpovědně. Všechno dělám zodpovědně. Měli jste mě poslechnout. Mám zkušenosti. Jsem přesvědčen, že se o ně s námi rozdělíte. Na cestě k tomu bude dost příležitostí. Slunce nezapadá za obzor. Obloha je temně modrá. Všude kolem nekonečně bílá pláň. Nastal dlouhý polární den. Strýčku, podívejte se tam vpravo. Vidím světla. 3, 4, 5. Kež by to byl můj syn. Když se vydáme tím směrem, za necelou hodinu ke světlům dorazíme. Bohužel se mýlíte, pane Kornbite. Ta světla, to jsou ohně domorodců. Vrací se zpět k jihu. Chytali zde ryby na zimu. A pak, i kdybychom se vydali tím směrem, není to hodina cesty, ale nejméně 5. Vzduch je zde totiž tak řídký, že zkresluje vzdálenosti. Ať je vzdálenost jakákoliv, mohli by nám podat zprávu, zda neviděli Frurn. Vydáme se za ním. Vy zůstanete zde. Budete zabezpečovat tábor. Já a pan Vasling se za nimi vypravíme sami. Penelen a Vasling už by měli být tady. Říkali, že se vrátí nejpozději za 10 hodin. Nemějte o ně strach, strýčku. Je to krásné, že všichni držíme pospolu. Slyšela jsi to? To byl jen poryv větru. Snad máš pravdu. Vítr sílí. Blíží se k nám sněhová bouře. Slyšíte to burácení? Podívejte se tam vpravo. Lední medvědi. Učítili nás. Míří k nám! Z druhé strany se vrací Penelen a Vasling. Snad tak budou dřív než medvědi. Co se to děje? Jako by se pode mnou třásl led. Pomozte mi stát! Led se celý kýve! Krab puchl. A my od medvědů odplouváme. Jsme zachráněni. Přinášíme dobré zprávy, pane Kornbite. Domorodci před měsícem zahlédli loď, která plula na sever. Byla bez stěžňů a měla uražené kormidlo. Proč by to měla být zrovna Frurn? Nakreslili nám tu loď do sněhu. Svým tvarem a nástavbou na zádní to byla typická norská loď. A v Búdě byla hlášena tento rok pouze jediná ztráta norské lodi. Takže omyl je vyloučen. Poděkujeme Bohu za tuto příznivou zprávu. Zajisté, pane Kornbite. Ovšem pokud loď byla neovladatelná, naděje, že se nepotopila, je minimální. V noci se mi zdál sen. Louis nás v něm pozoroval z onoho světa a radil nám, abychom dál nepokračovali. Louis je živý. Je tady na zemi a čeká na mě. Jste nejsilnější z nás, pane Vaslingu. Pod vaším vedením se nám podaří Luise najít. Až se vrátíme, odměním se vám. Nic nežádám. A pokud mám pochybnosti, je to jen kvůli vám, Marie. Motyl rozhlasové hry. Pečlivě se připravíme na cestu a vyrazíme dál na sever. Půjdeme tak dlouho, dokud nám budou stačit síly. Jsme na cestě už 140 dnů. Pořád stejně bílá ledová pláň. Jenom sníh, nic než sníh. Co když se nestačíme vrátit na Genardie a zastihne nás tady polární zima?
Pane Vaslingu, vy přece nejlíp víte, že tahle výprava je nesmyslná. Řekněte to už konečně, já vás o to prosím. Vaslingu, psi jsou vyčerpaní. A vy, Penelene? Síly mě ubývají, ale pokračovat v cestě mohu. Ovšem, pan Kornbit. Strýčku, třesete se zimou. Potíte se. Vždyť vy máte horečku. Jsem v pořádku. Odpočiňte si na saních, pane Kornbite. Připřáhněte mě ke psům, Marie. Pomohu jim táhnout. Děkuji vám, pane Vaslingu. Ti, kteří mě mají rádi, mi říkají André. André, my to dokážeme, vidíte. Nejsme na zemi, ale v bílém pekle. Nic nevidím. Všude je bílá tma. Penelene, Vaslíku, kde jste? Tady. Penelene, vstaňte nebo zmrznete. Vůbec necítím pravou nohu. Máte ji omrzlou. Musíme postavit iglu. Několik dnů si odpočineme a pak znovu vyrazíme. Důvěřuji vám, André. Stejně jako Luizovi a Strýčkovi. Mně byste měla důvěřovat víc. Jak to myslíte? Jedině já vás mohu učinit šťastnou. Ano, jedině vy. Když najdete Luise. Marie, kdyby se mnou cokoliv stalo, velení převezme André Vasling. Strýčku, vy se uzdravíte. Opustíme iglu, jen co venku přestane ta strašná sněhová vichřice. Špatně se tu dýchá. Jako by tady v té ledové díře ubýval vzduch. Jsme zasypáni sněhem. Nad námi jsou naváty spousty sněhu. Musíme je prorazit a přivést sem kyslík. Jenomže sníh se změnil v noci v led. Dřív než prokopeme led, zadusíme se. Všichni musíte vstát. Dole při zemi už není kyslík. Nemohu dýchat. Mlčte, opiku, a chopte se sekery. Konečně čistý vzduch. Nebe je úplně modré. Po bouři ani stopy. Mám na sobě ledový krunýř a šaty. Všechno na mě mrzne. Žádám, abychom se neprodleně vrátili na La Genardy. Kde jsou psi a saně? Ve sněhové bouři se psi utrhli. Zmizeli i se saněmi, na kterých jsme měli většinu zásob. Musíme se vrátit na La Genardy. Jinak zahyneme, pane Kornbite. Ano, vrátíme se. Nic jiného nám nezbývá. Nemůžeme se vzdát. Musíme Luise najít. Udělali jsme, co bylo v našich silách, Marie. Pan Vasling má pravdu. Vrátíme se. Pokud se nám to ještě vůbec podaří. Penelen se otočí a udělá první krok zpět. Opik ulehčeně vydechne. Následuje Penelena. Po tvářích kapitána Kornbita stékají slzy. Ale i on se obrátí k jihu. Podívejte se tam k severu. Za ledovcem stoupá kouř. A kde je kouř, tam je oheň. A kde je oheň, tam jsou lidé. Strýčku Kornbite, vraťte se! Žádný kouř nevidím. To jsou jen přeludy. Zbytečné naděje, Marie. Říkal jsem vám to od začátku. Dobrá. Půjdu tím směrem sama. Slíbil jsem vám, že vás budu doprovázet. A to také dodržím. Ale vy mě slibte, že se pak se mnou vrátíte na La Genardy. Neslyšel jste nic? Jako by někdo volal. Klamu vás smysly. Musíte se smířit s tím, že Louis je mrtev. Je mrtev. Rozumíte? Ne. Poslouchejte.
Zbláznila jsem se. Strýčku, Penelene, Opiku, tam jsou lidé. A pak spatří jednoho z nich. Muž těžce kráčí k nim. Teď padá. Je to Kartroa. Kartroazi, probuď se, chlapče. Zemřel. Tamhle je iglu. A tady je kříž. Je na něm vyryto jméno námořníka Nugeta. A kde je můj syn? Z iglů vychází muž. Je vyhublý a celý zarostlý. Marie se rozběhne k němu. Teď již běží všichni. Luizi, já jsem to věděla, že tě najdu. Drahá Marie, Otče, děkuji vám všem, Penelene, Opiku, Vaslingu. Mně nemáš proč děkovat. Nevěřil jsem, že tě najdeme. Myslel jsem, že celá výprava je zbytečná. Od začátku jsem od ní všechny zrazoval. Luizi, neposlouchej Andrého. Nebýt jeho, vůbec bychom sem nedošli. Zachránil mě život. André, drahý přítel, děkuji ti. A kde je norská posádka? Hned po ztroskotání odešla. Viděli jsme, jak míří pokrách na jih. Jenomže přišla strašná bouře. Kry se přímo pod námořníky prolomily. Už jsme jim nemohli pomoci. Zbyli jsme tu jen 3. Nuge zemřel před 14 dny. Kartroa před chvíli někam vyběhl. Vrátí se. Nevrátí, Luisi. Jsi jediný, koho jsme zachránili. Před chvílí nám Kartroa vyčerpáním zemřel v náručí. To je strašné. Zemřít v okamžiku, kdy přichází záchrana. Ubohý Kartroa. Teď je třeba, abychom si na nejnutnější dobu odpočinuli a pak se vrátili na La Genardie. Trápí mne hrozný hlad. Tohle je vše, co máme. Pár drobků masa. Musíme se dostat co nejrychleji na Genardy. Tam je zásob dost. Vyrazíme okamžitě. Ale Louis i strýček si potřebují odpočinout. Jsou oba příliš vyčerpaní. Marie, není jiná možnost. Buď půjdeme okamžitě zpátky, nebo tady zahyneme. Luisi, synu, o jednu věc tě prosím. Buď klidný, otče. Nemluv. Kašel pronásleduje kapitána Kornbita stále víc. Kašel a horečka. Tváře má každým dnem propadlejší a jeho chůze je nejistá. Ale takový záchvat kašle jako nyní ještě nikdy neměl. Otče, ty kašleš krev. Nemou dár, chlapče. Přišel čas, abych se rozloučil. Zavolej všechny. Zavolej Marii. Chci vám požehnat. Marie, Vaslingu, Penelene, Opiku, vraťte se! Můj otec je mrtev. Vykopáme mu hrob. Žádný hrob se kopat nebude. Musíme si pospíšit. Když jsem vás požádal, abyste jel se záchrannou šalupou k Frůrn se mnou, tak jste odmítl. Byl jste přitom mnohem zdatnější než Kartroa nebo Nuge. Jste zbabělec, Opiku! Víc vám nemám co říct. Lepší živý zbabělec než mrtvý hrdina. Stojte, Opiku, nebo vás zastřelím! Řekl jsem, že otce pohřbíme! Penelene, musíš vstát a jít. Luisi, ne. Já už nemohu.
K lodi zbývá sotva 5 mil. 1 krok je pro mne 1000 mil. Vidím La Genardy. Jsme u cíle. Už nemohu. Chci se mi spát. Nechte mě chvilku spát. Musíme jít. Tam vpředu je jídlo. Citrony. Pemmikan. Teď upadla Marie. Ani Louis, ani Vasling nemají sílu jí zdvihnout. Plazí se po kolenou, nemohou vstát. Nedojdou. Od záchrany je dělí posledních pár kroků. Těch nejtěžších. Luisi, dokázali jsme to. Jsme na naší La Genardy. Mám hlad. Do skladiště půjdu první. První si vezmu citrony a pemmikan. První si vezmu sušené maso z lososa. Stůjte, opiku! Na lodi jsem velitelem já. Půjdeme v takovém pořadí, jaké určím. Tady žádné velení neplatí. Už nejsou nadřízení a podřízení. Můj jediný nadřízený je hlad. Opiku! Jak to, že dveře skladu nejdou otevřít? To byste snad měl vědět vy, opiku. Poslal jsem vás přece zkontrolovat potraviny. Napřed se musí otevřít vodotěsná přepážka. Co pak jste zapomněl? Naštěstí La Genardy důmyslně konstruována. Kdyby v jejím boku vznikla trhlina, nepotopí se. Voda zaplaví jen určitou část lodi. Penelene, pomozte mi. Zásoby někde. A tamhle v boku je díra. Musela je vyplavit voda ještě během vaší cesty. Vím, kde se to stalo. Srazili jsme se s ledovcem. Opiku, vy jste stav zásob vůbec nekontroloval. Proč jste neuposlechl rozkaz? Já jsem tam šel podle rozkazu. Chtěl jsem kontrolovat, ale tam dole to hrozně hučilo, tak jsem dostal strach a šel jsem zpátky. Proč jste nehlásil, že jste rozkaz nesplnil? To jsem měl taky strach. Luisi, tady jsou citrony a pemmikan. Jenomže tahle zásoba k přežití nestačí. Pro 5 lidí je to málo. Co budeme dělat? Zásoby si spravedlivě rozdělíme. Víc se dělat nedá. Snad nám pomůže Bůh. Opik nesplnil rozkaz. Musí být potrestán. Jste lumpové! Domluvili jste se na mě! Kam běžíte, opiku? Stůjte! Strach mu zatemnil rozum. Vrátí se a bude chtít získat potraviny za každou cenu. Použije i násilí. To je velmi pravděpodobné. Pokud mě všichni důvěřujete, budu skladiště potravin hlídat. Mám z vás nejvíce sil. Potřebuji jen pušku a ostré náboje. Doufám, že ani první, ani druhé nebudeš nucen použít. Stůj, opiku! Věděl jsem, že tady čekám dobře. Teď bych měl vzbudit ostatní a zastřelit tě jako psa. Chci citrony a pemmikan. Chci žít. Právě o tom si musíme promluvit. Pro 5 životů na téhle lodi není místo. Ale pro 2 ano. Pro jaké 2 životy? Pro můj a tvůj. Když se my 2 spojíme, docela určitě se vrátíme do Dunkerque. Tam pak řekneme, že všichni ostatní zemřeli cestou. Tajemství, jak to skutečně bylo, si vezmeme samozřejmě do hrobu. To má být přátelská nabídka. Ti 3 jsou tak zesláblí, že s námi nedokážou bojovat. A budou slábnout dál a dál. Jeden po druhém zemřou na podvýživu. Napřed se jim začnou vyklat zuby. Pak se na jejich těle objeví vředy. První dle mého názoru zemře Louis Cornbit. Už teď je dostatečně zesláblý. Pak Marie, Penelen. Tak co? Jak se rozhodneš? Chci žít, pane Vaslinku. Věděl jsem, že se domluvíme. Je ráno. Luisi, musíme vstávat. Mám strašný hlad. Rozdělíme si denní příděl. A pak někdo z nás musí Vaslinga vystřídat. Zůstaňte všichni stát na palubě.
Co to má znamenat, André? Proč na nás míříš puškou? Zásoby na téhle lodi jsou jen pro mne a tady pro Opika. Rozhodl jsem se, že převezmu definitivně velení na La Genardy. Zbláznil ses! Teď není čas na žerty, příteli! V jednom si se zmýlil, Louisi Cornbite. Nikdy jsem tvůj přítel nebyl. Už od první chvíle, co jsem tě poznal, jsem ti záviděl. Tvoje kapitánské prýmky, tuhle loď. A nejvíc ze všeho Marii. O čem to mluvíte, André? Proč myslíte, že jsem se vypravil na tuhle cestu? Jenom proto, že jste se plavila také vy, Marie. Kdybyste zůstala v Dunkerque, zůstal bych tam s vámi a dvořil bych se vám tak dlouho, dokud byste mi nepodlehla. Ovšem vy jste se rozhodla jinak. Mlčte! Zpočátku jsem chtěl změnit směr pátrání. Avšak Penelen začal můj záměr tušit. Musel jsem najít rafinovanější taktiku. Pravděpodobnost, že tě najdeme, Louisi Cornbite, byla 1:100. Hnusíte se mi. Až byste zjistila, že Louis Cornbite nežije, určitě byste neodolala, kdybych vás požádal o ruku. Ale na tom teď nezáleží. O vaší lásku už nestojí. Chci si zachránit to nejcennější, co mám. Holý život. André? Zpamatujte se! Já věřím, že jde jen o chvilkové pomatení smyslů. Mé smysly jsou v pořádku. Ale ty vaše pozdenáhlu otupí. Citů se totiž nenajíte. Ty jsou teď k ničemu. Budeme se muset rozdělit na mrtvé a živé. Já a Opik budeme ti živí. Dejte ruce pryč od dýky, co máte za pasem, Penelene. Podívejte se vlevo, na dolní palubu! Na pravém boku La Genardy se objeví 2 lední medvědi. A na přídi 3. a 4. Tak obrovské lední medvědy jsem ještě neviděl. Musíme se spojit, André! Není jiné východisko. Tohle bude skutečný boj na život a na smrt. Nikoho nenávidím, se nespojím nikdy, Louisi Cornbite. Mám-li zemřít, chci zemřít s tebou, Louisi. Ubráníme se je. Díkou! Louis nestačí odpovědět. 2 medvědi se ženou s bojovným řevem k nim. Penelen vykročí vpřed, medvěd je těsně před ním. Vstyčí se na zadní a sápe se na Penelena. Penelen vší silou bodne. Na přídi se ozve výstřel. To Vasling vystřelil po druhém medvědovi. Má dost. Trefa přímo do srdce. Penelen vytahuje dýku z těla šelmy. I druhý medvěd je mrtvý. Ale Louis Cornbite se marně snaží odrazit útok 3. Konečně se mu to podaří. Rána dýkou je však vedena nepřesně. Zraněná šelma se chystá k novému útoku. Opiku, nač čekáš? Pomoz přece medvědovi. Rozumím, pane. Zastřel Louise Cornbita, hlupáku. K čemu jsem ti dal pušku? Neboj se. Cornbit tě nemůže dýkou ohrozit. Jsi v bezpečí, tak střílej. Opiku, prosím vás, ne! Říkal jsem ti, aby střílel po Cornbitovi, ne po medvědovi. Neposloucháš rozkazy. Zraněná šelma po Opikově výstřelu zakolísá. V zápětí se opět vstyčuje a napřehuje tlapy k smrtícímu úderu. Louis Cornbite už nemá sil. Pane Cornbite, vydržte! Tentokrát medvěda zastřelí. Co to děláte? Opiku? Opik skočí mezi medvěda a Louise Cornbita. Kryje Louise svým tělem. Teprve pak může vystřelit s jistotou, že šelma v předsmrtné křeči Louise Cornbita nerozsápe. Konečně. Medvěd je mrtvý. Ve Vaslingově pohledu je nenávist. Teď zdvihá pušku a míří na Opika. Vy se proti mně chcete bouřit, Opiku. Varoval jsem vás. Zastřelím vás jako psa. Pozor, Vaslingu! Za tebou je 4. medvěd! Minul si ho! André, připoj se k nám! V pušce už nemáš náboje! S vámi se nespojím nikdy. Nikdy se ti nevzdám, Cornbite. Zahyneš! Vrať se k nám! Já ti slibuji, že budeme spravedliví. Nestojím o tvoji spravedlnost. Než abys mě soudil ty, raději zemřu.
Dívejte se, Marie. Medvěd Vaslinga úplně roztrhal. Sám si takovou smrt vybral. Jsme zachráněni. Děkuji vám, Opiku. Kde se ve vás vzala taková odvaha? Od malička mám strach. Dal jsem se k námořnictvu, abych se ho naučil ovládat. Vůbec se mi to nedařilo. Na téhle výpravě jsem selhal ze všeho nejvíc. Až teď jsem to dokázal. Nebýt vás, nebyl bych mezi živými. Zde je má ruka, příteli. Luisi, kry před námi se rozestoupily. Kdyby nás nevěznili ty dva ledovci v ústí zálivu, mohli bychom zvednout kotvy. Na lodi je ukryto několik náloží dynamitu. Pokusíme se ledovce vyhodit do povětří. Odpálím nálož sám. Pane Opiku, tuhle práci vykonáme společně. Doufejme, že bude poslední. Luisi, slyšíš? To je náš svatební pochod. Blížíme se k Dunkerque, Marie. Ano, jsou doma. Odolali mrazu i sněhovým bouřím. Po 370 dnech plavby a pochodů nekonečnými polárními pustinami konečně doma. Půjč mi dalekohled, Luisi. Celé Dunkerque stojí na molu. Rovnou z paluby půjdeme do kostela. Ty budeš můj svědek, Penelene. A ty, Opiku? Náš první svatební host. Toho dne farář v Dunkerque slouží 2 mše. Tu první za duši odvážného Žána Cornbita. Druhou za štěstí obou snoubenců. A tak končí příběh o tom, že láska a odvaha vítězí nad zbabělostí a nenávistí. A také o tom, že když je člověk věrný, pomůže mu Bůh. Vyprávěli jsme vám o zajatcích polárního moře. Hru volně na motivy stejnojmenné novely Žila Verna napsal Eduard Werner. V režii Márii Křepelkové účinkovali Kateřina Brožová, Lubor Tokoš, Jan Čenský, Jiří Švarc, Ivan Gíbl, Pavel Pípal, Pavel Soukup a Ladislav Mrkvička. Děkujeme za přízeň. Sledujte nás na Facebooku Motýl rozhlasové hry.